Věděli jste, že my nejsme naše emoce? Je to tak? To, že se cítíme nešťastně nebo podrážděně, smutně, rozhozeně, to ještě vůbec neznamená, že takový jsme my, že máme nešťastný nebo podrážděný život. Neznamená to, že se tak musíme cítit dlouhodobě a tvořit si z toho svoji dlouhodobou realitu. Emoce přicházejí, jsou a pak zase odcházejí. Je to úplně automatický proces a my se nemusíme chytat do víru těchto emocí, ale můžeme se naučit je spíš víc pozorovat zpozdálí, jakoby z nadhledu. Schválně, když k vám přijde nějaká emoce, kterou si úplně nepřejete v sobě podporovat a dlouhodobě mít, tak zkuste jenom pozorovat, co ve vás dělá, kde se ve vás nachází, jaký je to pocit. Zkuste jen tak vnímat, jaká je, bez toho, abyste ji hodnotili, bez toho, abyste ji odsuzovali a snažili se jí zbavit. Zkuste si udělat takovej nadhled nad tu emoci a uvidíte, že ten poločas rozpadu, kdy vlastně ta emoce odezní, se mnohonásobně zkrátí. Ta emoce odejde mnohem rychlejš. A to, že jsme zrovna včera se cítili podrážděně nebo rozhozeně z toho, že jsme se pohádali s partnerkou nebo že se nám něco nepovedlo v práci, tak to ještě vůbec neznamená, že si tím musíme kalit přítomný okamžik, že se podle toho musíme nějak zařizovat a že podle toho musíme určovat svoji budoucnost. Každý moment máme možnost začít úplně na novo, takže to, co bylo, je za náma, to, co je teď, to je ta přítomnost. A pokud zrovna cítíme něco, co nechcem, tak doporučuji vyzkoušet pouze to pozorovat z takového nadhledu a uvidíte, že to zase samo odejde.